Čau lidi, já jsem Blesk Vesmír a dnes vám přináším fascinující téma. Podíváme se na kvasar J0529/4351. Neuvěřitelně svítivý objekt, vzdálený 12 miliard světelných let v souhvězdí Pictor. Pro srovnání, září asi 500 bilionkrát jasněji než naše Slunce. Uprostřed tohoto kvazaru je supermasivní černá díra s hmotností přibližně 17 miliard hmotností Slunce, která každý den přibírá hmotnost odpovídající jedné sluneční hmotě. Tento kvasar byl objeven pomocí Very Large Telescope Evropské jižní observatoře, což je jeden z největších teleskopů na světě. Objev byl oficiálně oznámen teprve 19. února 2024, což z něj dělá jeden z nejnovějších a nejúžasnějších objevů ve vesmírném bádání. A teď jedna zajímavost. I když byl tento objekt podle dat z Gaia DR3 na první pohled identifikován jako hvězda v naší vlastní Mléčné dráze, je to ve skutečnosti jeden z nejvzdálenějších objektů, jaký kdy vědci pozorovali. Je to díky jeho extrémní jasnosti, která nám dovoluje ho pozorovat i na tak obrovskou vzdálenost. Pokud se vám líbí takovéhle vesmírné fascinace, dejte like a odběr, ať vám neunikne žádné video. Tak se pohodlně usaďte a jdeme společně prozkoumávat nejjasnější kouty vesmíru.